Ahorita micros. Dale. Naklidnou, jo? Na 40 chci začít. A jde pustím od nuly. Synchronizujeme to, nebo tady Tomíkovi.
rýchly. Poď, 3, to je ono. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A super čas. 10. Už je UB první, jo? Urazíš na vesle. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Už si tohle pojď, super. Jo, jo. A super čas, jo. Zase 11, úplně stejně tohle do kolo. Úplně stejně jako přišel teď. A rozděl si ty toasty na dvakrát, tak pošetříš na masle. Osm, poslední dva. Devět. Deset. Hezky rej. A jdeme, odpočíme, jedem. Ať si porazí, dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, to je ono, 15. Chceme lámat, jo? Dvě a půl minuty. Dejte, hluboko, hluboko, takže hrudník, to je ono. Dlouhej tak. Hezky reč. Dvě minuty. Ještě půjdeš na veslo. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest.
7. 8. Tam a zpátky, Angličáky už nebudou, pojď. 9. 10. 21 do konce, jo? Ještě zatáháme na vesle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, výborně jsi to udělal. 50 vteřin do mastu. 9, hezky jdeš. 10, 11, 12, 13, 14, poslední. 15. 35 vteřin. Aspoň 7 kalorií, pojď. Vynuluj si to. Máš a tahej. 23 vteřin, jo, budi to říkat přesně. Patnáct. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, time. Masli. A pojď, bejku. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Pojď. Sedm. Osm. Hezky. 11:43. Tam máš si. Poslední sedm, jo? 11:50, superová práce, pojď. 9. 10, to je ono. 11. 12. Poslední tři. 13. 14, poslední. 15, 12, 21.